A nyní bych chtěl na podiu přivítat Karla Šimečka, který je manažer kybernetické bezpečnosti na Centru informatiky Vysoké školy ekonomické v Praze a bude nám přednášet o knowledge managementu v cybersecurity. Předám mikrofon. Zkouška mikrofonu. Výborně. Nějaký odvoj. Tak děkuji panu Kučinskému za informativní penzum, co nás čeká. Z pohledu mé přednášky, abyste měli nějakou představu, kdy asi budete potřebovat Wikipedii vůbec k tomu tématu knowledge managementu, tak jsem spodil nějakých těch prvních 10 minut. A potom ta sekce římská 2 knowledge management by měla být víc praktičtější, víc možná i pro vás jako uchopitelnější. Nemusíte se ale bavit, že to bude nějaká akademická přednáška. Centrum informatiky na škole, na Vysoké škole ekonomické v Praze je vlastně centrum kompetencí. My máme na starosti provoz infrastruktury, podporu vlastně výuky a provoz learning management systému, což je vlastně jako digitalizace výuky. Od doby covidu se v tom hodně pokročilo, to, co 20 let nešlo, tak v podstatě během 2 let jako je funkční. Zabýváme se jako provozem agendového studijního systému a taky vlastně jako teď i kybernetickou bezpečností. Když se na ty kompetence podíváme prismatem zákonných kompetencí, tak vlastně pro ty vybrané boxíky můžete vidět, teď pro to, co se je vztaženo k mé roli, jako manažera pro kybernetickou bezpečnost, ty zákonné povinnosti v tom daném boxíku. A vidíme, že to není jako zrovna málo povinností. A pokud se na to podíváme z pohledu komponent, z pohledu jako IT, součástek a tak dále, tak jako vidíme, že vlastně vysoké školy jsou vlastně střední podniky z pohledu rozsahu IT. Provoz, jako ohospodařujeme 9000 klientů, což jsou studenti, máme 600 zaměstnanců kmenových, v podstatě tisíce externích učitelů. To, co je, bych navázal vlastně na předřečníka pana Kučinského, tak ano, škola má v podstatě jako významný informační systém, za pár let tam přibude další spisová služba. Stát na nás, v podstatě na školy, na akademické instituce, deleguje další zákonné povinnosti, takže my vlastně obhospodařujeme přes 20 zákonných agent orgánů veřejné služby. A i potom z pohledu toho adresního prostoru, co vlastně, protože škola, většinou jsou to kampusy, které jsou v několika lokalitách, tak i když se podíváte třeba na IP adresní rozsahy, které my máme jako v péči, tak jako je to 2x65 000 jako IP adres. Mnoho věcí je bezdrátové, takže i z pohledu těch sítí a tak dále, to opravdu velký rozsah jako komponent. A pro ty, co dělají bezpečnost, tak jako to určitě bude zajímat, jako infrastruktura generuje vlastně 6500 událostí za vteřinu, když se k tomu ještě přidají ty provozní, tak by to 7500. Pokud je veden nějaký útok, tak to vlastně jako skáče pořád. Tak, knowledge management, to bude ta teorie. Proč vůbec se škola začala věnovat jako knowledge managementu a proč zrovna s příchodem mé osoby v podstatě na vysokou školu? Vychází to z toho, že vlastně v oblasti kybernetické bezpečnosti si kladu otázku, co je to ta znalost. Já se často potkávám vlastně jako s podobným jako, situacemi, vlastně, které jsou tady jako vizualizované v podobě vtipu. Jako, no. A já jsem byl mnohokrát jako manažer, vlastně, tak jak jsem 20 let byl v biznisu, a jsem se bál vždycky tady z té situace, že mě někdo překvapí. A od toho mám vlastně motto, že já nepotřebuji všechno vidět, já potřebuji o všem podstatném vědět, což je vlastně moje taková jakoby soukromá a osobní v podstatě definice té znalosti, že potřebuji znát. No jo, ale co to je ta znalost? Jako, je to produkt, je to služba?
co to je. Takže se to dá reprezentovat zase druhou takovým jakoby anekdotou. A což je vlastně taková replika na film Kulový blesk. A o tom právě jako si říkám fajn, tak jako co to je to znalostí, jo, ty produkty definice, co si najdete na Wikipedii, že to je vlastně soubor nějakých jako zkušeností, informací, které pochází z určité oblasti a v podstatě jako vy je máte z nějakého zažití, že vlastně jako užíváte a podle toho vám to jako funguje. Když na to podíváme ještě z nějakého pohledu kvalitativního, je o tom, že vlastně máme data, z nich umíme udělat informace, ale kdy se z těch informací stává znalost a kdy vlastně z té znalosti máme nějaké relevantní poznání. Relevantní poznání, kterým vlastně jako můžeme říct, od kdy nám počítače pomáhají v té definici znalostí a kdy v podstatě jako můžeme říct, jako, že tohle je čistě jenom uživatelská úroveň nebo administrátorská úroveň. Tak, tady vlastně fungujeme výborně, protože můžeme mnoho činností delegovat na stroje, ale pořád ty stroje nám jako dodávají ty informace a kde teda nám případně teď v moderní době mohou pomoct v podstatě stroje v nějaké zprávě a generování znalostí, kdy jako řekneme aha, sofra, to jsem nevěděl. Jako. A to vlastně by, dneska si myslíme, že by to mohli dělat roboti, že by to mohla dělat jakási inteligence. Z pohledu znalostí je můj úhel pohledu na tu věc tak, že jako my je můžeme ještě nějakým způsobem klasifikovat a kategorizovat. A teď to jenom berte jako můj úhel pohledu na tu věc, jak, co jsem za těch 20 let v kybernetické bezpečnosti jako navnímal, jak ty různé poznatky v tom tématu znalostí vlastně si můžeme nějakým způsobem jako zakategorizovat a jakým způsobem vlastně pro to, proti komu my vlastně jako řekněme bráníme ty informační systémy a chráníme hodnoty jako v podobě informací, tak ti útočníci mají interní motivaci a chtějí ty znalosti v jakékoliv podobě. Prostě, jako, no. Obránci musí mít ty znalosti. Jako, a jaký je způsob je vybavit těmi znalostmi? Zvlášť když vidíme, že vlastně jako z pohledu toho muset, co všecko vlastně na vás padá, tíhle s tím mají svobodu volby. Tíhle nikoliv. A to záměrně tady ještě není ta část těch dodavatelů, který hodně vyrábí tento typ znalostí tajná. Znamená, že mají mnoho kontextových informací, jak ty informační systémy jsou uspůsobeny, jaká byla jejich geneze, vývoje a tak dále. A je to vlastně věc, že aby ten bezpečák něco k takovému jakoby dospěl, tak jako jednak musí být součástí toho bratrstva kočičí pracky, anebo v podstatě jako mít tu mentální schopnost pochopit tu složitost toho systému. Takže neznám šťastného bezpečáka, většina z nich je, buď už má židli, nebo si už plete provázek. Ale to není jako, jak z toho ven, jo? Jako, já když něco nevím, tak si to snažím nějakým způsobem popisovat, ať už z pozorování, které mám. A jeden z těch fenoménů dnešní doby, a bylo to vidět i na tom předřečníkovi panu Kučínskému, je vlastně záležitost, jak se mění prostředí a co je fenoménem dnešní doby? My máme spoustu těch digitálních tamagoči, který nás vybavují informacemi a tak dále. Ale jakou z toho porci znalostí a poznání máme? A proto vlastně tady nějaký pojem, který my u nás na škole nazýváme znalostní dluh. Já se teď pokusím vysvětlit, co jednak vizuálně a vnímám tím znalostním dluhem a snad se v tom taky nějakým způsobem najdete. Obvyklá situace v organizaci je tak, že zazvoní telefon a po nějakém člověku se něco chce, jo? Nějaký úkol. Vyvalí oči, když se šlápnete ježka, prostě jako začne přemýšlet, co vlastně jde, jako a napíše mail. Jo? Ten příjemce mailu taky, se vyděsí a vyběhne na chodbu, potká dva lidi, prostě zeptá se jich, jako co o tom komu vědí, jako jeden z nich, pokud má nějaký smart, zařízení,
tak si něco vygooglí a zjistí, to by mohlo být asi toto řešení, tohle by to mohlo být, a pošle to mailem, pošle to někomu jinému, ten se podívá, jestli to nějakým způsobem řeší to, co by mělo, neřeší, nevyvolá, nedovolá se, pošle mail. Dotyčný jako pak se má vyrobit Word nebo PowerPoint, jde to na vedení. Vedení si to přečte, tak rozhodne, pošle něco mailem. Jakým třeba lidem, kteří zase přemýšlí na základě čeho ti dotyční rozhodují, jako, co se tím myslí. Usnesnou se, že asi tím řešením by mohl být Excel. Jako ten dotyčný si říká, kdybych byl moucha v rohu na té poradě, tak bych aspoň věděl, co mám dělat. Pošle mail na tu původní osobu. Jako, ta pokud už nezapomněla a udržela si znalost, jako, co jde, jako, pochopí, že kontextem celého toho celého je doručit Excel nějaký osobě, která z toho udělá Word, tím pádem je cíl. Jo? Nicméně, pokud ten dotyčný si nespomene, tak celý ten cyklus takhle obíhá, jako dokud ten dotyčný šťastně neumře. A což jenom poukazuje na to, že to, co teď vidíte, je vlastně definice toho znalostního dluhu jako takový, jak to v té organizaci funguje, a že to na produkt, jako který ty firmy dělají, nemá žádný pozitivní vliv. Je to jenom o tom, že vlastně se čím dál víc posiluje ten bizár v těch organizacích. A všichni ti panáčci, kteří tady pracují, já jsem teda, že to je genderově nevyvážený, ale v podstatě jako neodcházejí zrovna šťastní. A od toho se odvíjí, že vlastně ten znalostní dluh je pointou a příčinou toho, že on vzniká přirozeně. To není věc, která jako, že my jsme nějakými viníky, tak dále. Povaha chování naší společnosti. A jde o to, že v každé společnosti vždy máme nějakou zmapovanou oblast, co znamená víme, jako my sami jsme si jistí tím, že co víme. Pak je ohromná část, které se ohromně bojíme, že nevíme. A je nějaká šedou zóna, kde vlastně víme asi, jak se to dělá, ale nevíme, proč se to dělá. Někteří ví, že se má něco udělat, ale neví, kdo by to udělal, jako a tak dále. No, takže to je ta... A tady vlastně je nějaké mapování toho, jaké vlivy na to celé působí a jaké následky to způsobuje. No nicméně, pokud tady je nějaké moto, pokud chceme budovat organizaci, tak jako my se podle mě musíme zabývat tím, jak zorganizovat ty znalosti. Jo? Někteří z vás možná vědí, že když jako nastupujete do nějakého nového zaměstnání nebo do nové pozice, tak v rámci toho náborového procesu a té adaptace se potřebujete právě naučit, jak vlastně ty věci fungují, ale nemáte, nikdo vám neřekne, jako hele, tady si sedni, tady máme podnikovou studovnu a čitárnu, tyhle věci si načti, je to podtrhaný a zítra tě z toho přeskoušíme. To nic z toho takhle jako není. V oblasti bezpečnosti je moje sledování a závěr, že vlastně, co se týče znalostního dluhu, tak my jsme v konstantě nekonečno. Já bych dnes nám bezpečáka, který by řekl, já všechno vím, všechno znám a mám v podstatě v tom jasno. Ta zmutovaná oblast je čím dál menší, ta nezmutovaná oblast se neustále zvětšuje, bylo to vidět jako teď, když pan Kučinský prezentoval ty plány, co všechno NUKIP připraví v oblasti jako normativu a tak dále, to všechno způsobí tu nezmutovanou oblast, já budu rád, že se chytnu někde v téže domůzvaně. A od toho zase jenom ukázka toho, že my nemáme možnost v těch našich rolích bezpečnosti pochopit, jak vlastně tu zmapovanou oblast jakoby zvětšovat. Jo? Do toho působí ty červeně vyznačené faktory, plus do jisté míry i jako vliv toho outsourcingu, kdy vlastně dodavatelé těch informačních systémů nemají žádnou motivaci předávat vlastně nějakou porci znalostí tak, aby to dávalo a smysl v nějaké koordinaci toho, co vlastně v oblasti IT a řízení bezpečnosti děláme. Moje konstatování je, že v podstatě jako situaci, kterou z pohledu bezpečnosti vidím v dohledových systémech a tak dále, tak opravdu té situaci nerozumíme. A ten, kdo tvrdí, že ano, tak jako super, rád tak skončím prezentaci, tak si o tom můžeme povykládat, jak to dělá, že podle mě musí mít nějaké magické nebo rituální předměty. Jako. My totiž znalost
vnímáme často jako, že potřebujeme informace. A budíš pořád běháme a hledáme informace, jak nějaké drobečky, v podstatě Jiníček a Mařenka. Zatímco moje část teď toho nového, jak uvažuji a tak dále, je to, že v podstatě musíme tu znalost chápat jako kontext, jako vazby mezi sebou těch informací. Pokud tudíž teda budeme se pídit po informacích a v oblasti kybernetické bezpečnosti, tak vlastně to je beznadějný postup. V podstatě jako neustále, jakmile něco zjistíme a tak dále, na druhý den už to neplatí. Za 3 měsíce bude nová vyhláška a tak dále. Znovu, v podstatě všecko můžete znovu ty informace spláchnout a nové informace zase nabíjet. V podstatě neřešitelná záležitost, podle mě. Jako, no. Pokud ale se budeme dívat na ty informace jako kontextové a budeme se snažit spravovat kontext jako takové, tak v té kybernetické bezpečnosti to bude vytvářet jakýsi management naděje. Jo? Teď se vám snažím prodat naději. A nemusí to fungovat jenom pro tu kybernetickou bezpečnost. Já, co jsem se bavil na škole i jako s lidmi, co dělají řízení kvality, tak, ale tak i jim to může výrazně pomoct. Tak, teď se dostáváme k těm praktičtějším věcem. Tohle je obvyklá situace, kdy já, když přijdu do práce, tak jako uživatel těch bezpečnostních systémů, vlastně jsem neustále zásoben různými warningy, vlastně o tom, co se dělá. A abych si věci nějakým způsobem ověřil, musím jít vlastně do té sekce, kde mám informace a nějaké poznání, což jsou ty různé internety, servis desky a tak dále, jestli se z těch hlášení tak dále učinilo nějaká opatření nebo nějaké zlepšení a tak dále. Jako no. Ale ty bezpečnostní reporty, to co mám z těch systémů, obsahují jenom vlastně, že z těch kvantitativních informací udělají další informaci o tom, čeho bylo. Jenom je převedou z textové podoby do grafické, takže vidí printové grafy, koláče a tak dále. Ale vlastně kvalitativní popis, jako jestli se něco zhoršilo, zlepšilo a tak dále, vlastně ty reporty nedávají. Jako, a už vůbec nedávají kontext v tom, jako, proč se to děje a co s tím se má dělat, aby se ta věc jako napravila. Což vlastně vychází z různých diskuzí, které mám jakoby s managementem. Proč se to děje, jako co s tím, jo? A to je vlastně takový to, aha, to teda nevím. A teď jedna z těch jako ukázek, jako proč vlastně se věnoval jakoby tomu knowledge managementu a proč vlastně se tomu věnuje i jako vysoká škola ekonomická, je třeba na tom use caseu GDPR. Jo? Je tady nějaký sdělení, které prostě říká, že se má vést registr nebo evidence záznamů činností, a to na základě nějakého článku, který říká, že se musí vytvořit registr za zpracování osobních údajů. A já si to si kladu otázku, vážně je to jeden jediný důvod, že vlastně ta evidence těch záznamů se musí dělat proto, aby bylo registr zpracování. Je to jeden jediný důvod. A proč si tu otázku kladu? Protože u nás je to udělaný jako Excel, který má tyhle ty parametry, 53 listů, na každém listě je 10 sloupců, kde vyplňujete atributy, potřebujete 40 řádků a k tomu ještě nějaké další věci. Takže co list, to 402 atributů krát 53. A když se položíme otázku a je ten registr aktuální, no když je starý 2 roky, tak jako není. A teď si vemte, kolik pracnosti tohle celé stálo. A jediný účel v podstatě je to, že máme Excel a nás to těší, že máme Excel. Ale pro mě, jakožto sekuritáka, když se bavím s tím DPO, integrace těch informací na security systému limitně nula. Z pohledu datové analytiky můžu s tím něco dělat? Limitně nula. Je to jenom Excel v podstatě. O to se odvíjí, že vlastně s tím knowledge managementem byla celá ta úloha rozpracovaná na že to GDPR je znalostní doména a rozpracovávají se znalostní objekty, které vlastně jako mají své určité vazby a atributy, které tady jako můžete vidět. Jo? Takže se to rozdělilo, že GDPR je osobní údaj, záznam o činnostech a k tomu nějaké informace o vazbách. A v detailu ještě v podstatě ten popis činností, vidíte tady ten soubor těch dalších atributů, a osoba v podstatě má zase nějaké další atributy. Pointa je, že vlastně, když uděláte provazby mezi subjektem údajů a zařazením,
tak vlastně jako já můžu vyhledávat, ne jak v tom Excelu, že musím dát přesně dikci toho, co hledám, protože jinak mi ten Excel jako nenapoví vůbec nic. A když dělám to hledání, tak někde v těch Excelech on co si zvýrazní a já vlastně musím furt pátrat, jako co to teda přesně bylo. Tady se jedná technologicky jenom o prohledávání grafové databáze a vlastně neustále můžu v podstatě jako dostávat další nápovědu, jako kam vlastně v tom hledání té úlohy, kdy hledám od nějakého účelu zpracování třeba pro docentské habilitace nebo pro profesorské habilitace, jakým způsobem se s těmi informacemi nakládá, kde ty informace jsou zařazeny a jakým způsobem jako já se k tomu můžu v podstatě jako bezpečná postavit. A je to o vytváření vztahu a relací mezi těmi informacemi, které už obsahově máme. Tady je jedna ukázka toho, jak to v tom systému vypadá, jakože se ty znalosti obsahově řadí do složek. Tady je ta GDPR. A potom z pohledu jako toho znalostního modelu, který se jako vytváří, tak jako tady je třeba ukázka toho, že hledám-li nějaké věci o studiu, tak mi ten systém v podstatě ukazuje, že vlastně jako ano, z pohledu informací o studiu my sbíráme typ informací, to je to vyžadování údajů, kde je to pracoviště, které s těmi údaji pracuje, kde sídlí to pracoviště a jaká osoba, nějaká kolegyně Iva, je vlastně jako garantem těchto informací. Tohle celé v podstatě z pohledu vyhledání mi stačí jedno klíčové slovo, studium, a mám to do několika setin vteřiny, v podstatě jako mám napovědu, nebo v podstatě takovou vizualizaci. Když se podíváme na ten znalostní model, tak jako vidíte uprostřed to žlutý, že vlastně nějaká vazební pampeliška, která říká, že v oblasti GDPR se vše točí kolem osob. Ale tím, že ten use case v podstatě není jenom o GDPR, ale vlastně navazuje ještě na další a další jakoby informace, tak jako můžete vidět, co s tím jako dál jako souvisí. A přestože vám to přijde trošku jako raketová věda, tak jako tomuhle počítače rozumí velice efektivně. Protože jsou to čistě grafové, nebo teorie grafů o tom, jak efektivně pohledat graf, když v podstatě hledám klíčový slovo. Cílem mým je, jako abych do několika let, protože tohle není jako věc, kterou udělám do Vánoc, je vlastně prohánět informace nějakým knowledge context enginem, který vlastně obohatí ty zdánlivé informace a kontext a se skládá to do nějaké informativně přidané části, prostě, která jako mě bude dávat jako smysl v tom, že jako vím, proč se ty věci dějí, s kým souvisí, jakou prioritu tomu skutečně mám přiřadit, ale hlavně do toho vtáhnu další a další konzumenty toho obsahu, protože ta předešlá verze byla to, že těm reportům bezpečnostním rozumím jenom já. Když vlastně těm reportům přidáme ten kontext a budu tomu rozumět i lajci, tak jako v tu chvíli jako máme další a další zákazníky a vlastně podporovatele toho, co děláme do vlastně jako bezpečnosti. Ten use case na GDPR je vlastně o tom pomoci vlastně právě z práci osobních údajů, jako umět se vlastně vyznat v tom, kde ty informace jsou roztroušené po celém informačním systému školy. Tady v oblasti knowledge managementu opravdu nedoporučuji agilní přístup, ten návrh, jako jo, že si řekneme hurá, uděláme auto a už čtyři borci jako táhnou kola a vlastně někdo táhne hřídel a začne to si montovat. Tady se musí evolučním způsobem, to, co jsem se vám snažil ukázat, ten use case na tom GDPR je vlastně jako, že jsme teď ve škole na nějak něco jako na skateboardu, takže umíme se posouvat, vlastně knowledge managementu umíme to nějak ovládat, ale je to takový krkolomné, že na tom skateboardu vlastně umím jezdit jenom já. Ale postupně jako bude jako další jakoby vývoj a někde od té kola, motorky a tak dále, už si myslím, že v oblasti knowledge managementu budeme mít i další interní zákazníky, kteří budou rádi využívat další a další informace, nejenom spojené s bezpečností, ale vlastně s tím kontextem, jak instituce funguje. Nemusíte se soustředit jenom na to, že jsem vám ukázal nějaký konkrétní nástroj. Já vlastně dlouhou dobu používám nástroj pro tvorbu myšlenkových map, ten, jako, nebo Evernote, protože už jsem v nějakém věku, že mě zapomínání provází už jako denním jako životem. Takže vlastně umět si dělat disciplinované poznámky jako je jedna z věcí, kterou bych vám doporučil.
A to, že Wikipedie nebo Excel jako jsou dole, neznamená, že je jako považuji za jako už vyřazené, ale nemyslím si, že v oblasti jako znalostí jako jsou to ty hlavně ten Excel, že to je ta dominantní jako technologie, na které bych v podstatě jako vůbec nějaké poznámky stavil. A Wikipedie je super věc, ale vlastně jako řešil bych to jako nějaký integrační zdroj v podstatě do toho, pokud se nějakou úvahu o knowledge managementu budete zabývat. Děkuju za trpělivost a za to, že vlastně organizátoři si taky užili svoji porci emocí, prostě ty, jak zvládnou tuto situaci. Já jsem si z toho odnesl to, co a možná to bylo vidět i trošku z té praxe, že jako, když se stane nějaká věc, tak jako umět ovládnout sám sebe v té mysli, nehrotit to, nevyčítat nikomu nic, hledat spíš v podstatě cesty. Tím děkuji i kolegovi Jirkovi Lokovi z Bitspor Security, že dal ten návrh, že to můžeme zkrátit. A tudíž ten prezentační počítač je až u projektoru a tady ještě vlastně jako děkuju lidem, se kterými jsem si o tom tématu knowledge managementu poslední půl roku, až 9 měsíců vytrávil, a kteří mi pomohli vlastně jako stanovit nějakou cestu, která se na škole nyní jako realizuje a pokud bude zájem, tak jako příští rok můžu se poukázat, kam jsme se dostali. Děkuju moc.